Brušperští fotbalisté A mužstva mají za sebou další boj o záchranu v první A třídě skupiny B krajského Přeboru. V sobotu přivítali mužstvo T Pražmo Raškovice. Hosty přijela pozbuzovat početná skupina fanoušků, mezi nimi dominovala jedna neúnavná faninka s ječivým hlasem. V minulém kole doma porazilo SK Brušperk Baník Albrechtice a tak dnešní vítězství a 3 body by je posunuli do středu tabulky. Od jara trénuje A mužstvo nový trenér z nedalekého Petřvaldu. Nejvíce však asi chybí kanonýr Valigura, který přestoupil do zachraňující se ve vyšší soutěži Čeladné. Pokud domáci nesestoupí, bude Valigura v příští sezóně nastupovat proti hráčům SK Brušperk. Trenér do útoku posunul tvořivé středopolaře Vanča s Poláškem, ale tím oslabil zálohu, kde to nejvíce skřípalo. Přesto si domácí vytvářeli šance jako na běžícím páse a vyvrcholením byla nastřelená tyčka. Fotbalisté hostí pozorně bránili a velice rychle přecházeli do útoku. Jejich záloha byla pohyblivější a hráči soustředěně napadali jakýkoliv pokus o kombinaci a tak zůstali oba domácí útočníci vesměs osamocení. Poločas skončil bez branek. Na začátku druhé půle se hostům podařil rychlý break po pravé straně, který skončil vedoucím gólem. Když z trestného kopu z půlky hřiště dopadl o 2 minuty později balón přesně na hlavu neobsazeného útočníka hostí, přišla ledová sprcha a Raškovice vedly 2-0. Potom se rozjel kolotoč domácích šancí. Vždy však chyběl krok nebo kousek štěstí. Hodně toho zachránil také pohotový hostující brankář. Ve slunečném a teplém počasí se zápas blížil poklidnému konci. Hosté měli svou branku jako zakletou. 5 minut před koncem však přece jenom kapitán mužstva Honza Makůh, který se přesunul z obrany do útoku, parádní patičkou snížil na konečných 1-2. Doufejme, že si v tomto zápase domácí fotbalisté vybrali smůlu do konce sezóny.